Necvakejte, foťte. To je název workshopu, který obecně prospěšná organizace Czech Photo ušila na míru žákům z fakultní základní školy mezi školami v Praze 13. V rámci jednoho dopoledne tak profesionálové z oboru děti seznámili nejen s tvorbou kvalitní fotografie, ale také s takzvanými fake news nebo s autorskými právy. Chceme, aby v dnešní době, kdy je každý vlastně fotograf, protože má v kapse mobil s fotoaparátem, tak aby mladá generace o tom přemýšlela, o fotografii, že to není jen tak, že cvaknou a pošlou to kamarádovi, který sedí vedle v lavici, ale že fotografie má velkou sílu, ať už pozitivní nebo negativní. Myslím si, že má to smysl, jako v dnešní moderní době je určitě dobré, když se děti učí i tímto směrem, a možná, nechci, aby to znělo cynicky, ale není tak důležité vědět, kdy se konala bitva na Bílé hoře, ale jakým způsobem třeba používat fotografie a vůbec zacházet se zprávami. Osvětového workshopu se zúčastnila i řada talentovaných žáků, kteří s fotografií mají už nějaké zkušenosti a také plány do budoucna. K nejlepším z kurzu patřil tentokrát 15-letý Štěpán Baumruk. Asi jsem se naučil fotit ty detaily, protože to byla vlastně na první část toho kurzu. A v druhé ty části jsme se naučili ty portrétní fotky a tak. A to mě teda jako bavilo. Měl by se ve fotografování pokračovat? Určitě, já mám i sám jako foťák, takže budu určitě pokračovat. Praktickou část kurzu vedl zkušený mediální fotograf Dan Materna. Žáci si pod jeho vedením vyzkoušeli, jak správně fotit na telefon, ale i profesionální techniku. Potom se děti rozdělí do několika skupin a jedni právě fotí tou profitechnikou a druhý jdou s fotografem, který je většinou z praxe buď z ČTK nebo z nějakého média, aby mladí fotografové viděli, co to znamená, jako být vlastně aktivním fotografem. Mladí fotografové pak v okolí školy cvičili třeba portrétní fotografii, makro, ale například i fotku reportážní. V závěru dne pak vedoucí kurzu výsledné fotografie žákům promítli a zhodnotili jejich práci. Kristýna Svobodová, Televize Praha.